Vánoce. Čas, na který se všichni těšíme a čas, kdy má být rodina pohromadě. Někdy ale nemusí jít vše tak, jak bychom si přáli. Už po tři generace je igráček parťákem našich malých rytířů a princezen ve chvílích, kdy je jim dobrýku nebo prožívají čistou radost. Pravou rodinou vánoční pohodu vám přeje igráček.